Stop. Přestaň s tím, co právě teďka děláš. Přestaň listovat, přestaň se hýbat a jen na malou chvíli se zhluboka nadechni. Tohle není náhoda, že se tvůj prst zastavil právě u této zprávy uprostřed tvého chaosu. Jsi zde, protože jsi nedávno otevřel ústa a atmosféra v místnosti se změnila takovým způsobem, že to ostatní vyděsilo, i když si sám nedokázal vysvětlit proč. Tento okamžik byl pro tebe připraven s matematickou přesností nebeských hodin. V duchovních archivech bylo o tobě zaznamenáno něco, co doposud zůstávalo skryto tvým vlastním očím. Identita, kterou si vlastnil, aniž bys o ní věděl. Nejsi tu, abys slyšel obecná slova povzbuzení, ale abys přijal briefing o svém novém postavení, protože tvůj hlas se stal hrozbou pro prostředí, které tě dříve beztrestně ignorovalo. Možná si v posledních dnech cítil zvláštní izolaci, jako by lidé kolem tebe byli tvou přítomností náhle zastrašeni nebo zmateni. Cítíš to fyzické pálení nebo tlak v hrdle, který se snažíš interpretovat jako úzkost? Říkám ti, že to není úzkost. Je to nahromaděný potenciál, boží gravitas, který v tobě dozrál během tvé nejdelší a nejchladnější zimy a nyní se dožaduje svého naléhavého vyjádření. Všiml jsi si, jak lidé v tvém okolí začali náhle pitvat každé tvé slovo, jako by hledali skrytý význam v každé tvé větě. Sledují tě a komentují tě, protože podvědomě vyciťují posun v tvé duchovní frekvenci. Jsi pod mikroskopem ne proto, že bys dělal chybu, ale proto, že tvá slova už nejsou pouhou komunikací. Stala se rezonujícím dekretem, který má moc měnit složení reality kolem tebe. Představ si kovářský měch v naprosté tmě dílny. Dlouhou dobu se zdálo, že se nic neděje, jen se do tebe pod obrovským tlakem vháněl vzduch, který tě nafukoval k prasknutí. Každý nádech tě bolel a každé ticho tě spalovalo jako rozžhavené uhlí, které nikdo nevidí. Ale ten vzduch nebyl určen k tomu, aby tě udusil. Byl tam proto, aby rozdmíchal vnitřní oheň do takového žáru, že tvá příští věta překová tvé příští desetiletí. Pokud toto slovo právě teď dopadá do tvého ducha a ty poznáváš svůj skrytý zápas v těchto řádcích, napiš do komentářů "Jsem zde". Neber to jako pouhou interakci pro algoritmus, ale jako svůj první vědomý akt prorockého potvrzení. Je to tvá tichá deklarace před nebem i zemí, že ses dostavil k tomu, co pro tebe bylo připraveno. A že si přestal utíkat před vahou autority, kterou do tebe Otec vložil. Tvé období ticha, kdy tě nikdo neslyšel a tvé prosby se zdály narážet na mosazný strop, nebylo tvým trestem ani zapomenutím. Byla to tvá nejdůležitější vnitřní kalibrace. Otec tě držel v ústraní, aby se tvůj hlas neznečistil hlukem světa a aby ses naučil mluvit z hloubky, kterou ostatní jednoduše nemají. Nyní, když se vracíš, tvůj tón nese pečeť autority, kterou nelze koupit, vytrénovat ani napodobit. Dneska jsem byl vyslán, abych ti doručil něco velmi specifického, co navždy změní tvůj pohled na lidi, kteří tě kritizují nebo o tobě pochybují. To, co pro tebe mám, není jen inspirace. Je to zákonná aktivace tvé identity jako nositele zvuku. Jsi na prahu kritických 72 hodin, které určí hranice tvého života na další roky. A vše začíná tím, že pochopíš skutečnou povahu toho, co se s tebou děje. Každá slza, kterou si uronil v tichu, a každé ponížení, kdy tě lidé nenechali domluvit, vedlo k tomuto jedinému bodu obratu. Ale buď velmi pozorný a zůstaň se mnou v každé větě, kterou ti nyní předám. Ještě jsem ti totiž neřekl to nejdůležitější o tom fyzickém pálení ve tvém hrdle a o tom, co přesně se změnilo ve tvé duchovní klasifikaci v okamžiku, kdy jsi dnes poprvé promluvil. Nyní tě prosím, udělej si kolem sebe prostor. Odlož na chvíli vše, co tě rozptyluje, a dovol svému tělu, aby se uvolnilo do tohoto okamžiku. To, co ti nyní předám, není jen série informací, je to technický briefing pro tvého ducha. Potřebuji, aby tvá mysl byla tichá a tvé srdce otevřené, protože se chystáme analyzovat souřadnice tvé vnitřní proměny, kterou si doposud neuměl pojmenovat. Zhluboka se nadechni a vnímej, jak se tvé vnitřní klima sklidňuje.
Ten neklid, který si cítil, byl jen hlukem tření mezi tím, kým jsi byl, a tím, kým se právě teď stáváš. Jsi v bezpečí, jsi slyšen a jsi viděn. Nebe nyní stahuje tvou pozornost k 5 specifickým důkazům, které potvrzují, že tvá ústa prošla procesem vokální transmutace a že tvůj hlas nabyl nové nebeské váhy. Prvním nepopiratelným znamením je náhlé ticho, které nastane, kdykoliv vstoupíš do místnosti nebo začneš mluvit. Všiml jsi si toho, že i ty nejhlučnější rozhovory v tvé přítomnosti bez zjevného důvodu utichají. Není to tvým charizmatem ani tvým vzhledem. Je to instinktivní reakce duchů v ostatních lidech na boží gravitas, který neseš. Tvá přítomnost nese frekvenci, která si podvědomě vynucuje pozornost a úctu okolí. Druhým důkazem je fenomén neúmyslného proroctví, který si zažil v posledních týdnech. Možná si jen tak mimochodem prohodil poznámku o nějaké situaci nebo člověku a o několik hodin později se to přesně tak stalo. Připadalo ti to jako náhoda, ale nebe to zaznamenalo jako úspěšný test tvého nového postavení. Tvá slova už jen nepopisují realitu, kterou vidíš, ale začínají diktovat realitu, která má teprve nastat. Třetím znamením je fyzický pocit tepla nebo intenzivní vibrace v tvém hrudníku a hrdle, zejména ve chvílích modlitby nebo hlubokého stišení. To, co jsi interpretoval jako úzkost nebo fyzickou nepohodu, je ve skutečnosti tření ruach božího dechu o tvé hlasivky. Je to jako motor, který běží na prázdno a zahřívá se předtím, než bude zařazena rychlost. Tvé tělo se doslova kalibruje na průchod vysokofrekvenčního dekretu. Čtvrtým důkazem je tvá nově nabitá neschopnost účastnit se prázdných řečí, pomluv nebo stížností. Zjistil jsi, že ti tyto věci v ústech chutnají jako doslovný jed? Dříve jsi se možná nechal strhnout proudem negativity, ale nyní cítíš fyzický odpor, když máš vypustit slovo, které nemá váhu. Tvůj vnitřní systém rozpoznává nižší frekvence jako nečisté a tvá ústa se stala posvěceným portálem, který odmítá přijmout cokoliv běžného. Pátým znamením je magnetismus tvého tónu pro úplně cizí lidi. Stává se ti, že tě lidé oslovují jen proto, aby tě slyšeli mluvit, aniž by k tomu měli reálný důvod? Cítí v tvém hlase nevysvětlitelný klid, který sami postrádají. Jsou jako žízniví poutníci, kteří se nevědomky shromažďují u pramene, protože tvá frekvence orákula vyzařuje naději a autoritu, kterou tento svět nedokáže napodobit ani koupit. Všechny tyto signály, které si doposud přehlížel nebo se jich dokonce bál, jsou úlomky skládačky, která se právě teď skládá v celistvý obraz tvé nové identity. Nejsou to náhody ani výplody tvé fantazie, jsou to razítka na tvém diplomatickém pasu mezi nebem a zemí. Každý z těchto 5 bodů je důkazem, že kovářský měch odvedl svou práci a vzduch, který do tebe byl vháněn, je nyní stlačen do podoby čisté moci. Pokud v těchto slovech poznáváš svou každodenní realitu, napiš nyní do komentářů "Jsem nositelem zvuku". Toto není prosba o komentář, je to tvůj legální podpis pod nebeským protokolem. Tím, že to napíšeš, potvrzuješ příjem tohoto briefingu a dáváš souhlas k plné aktivaci své frekvence. Tvůj prst na klávesnici je v tuto chvíli perem v rukou pisáře, který zapisuje tvé přijetí nové autority. To, co se chystám odhalit v následujících okamžicích, však rekontextualizuje každý z těchto 5 signálů způsobem, který tě ohromí. To, co si dosud považoval za svou slabost nebo izolaci, je ve skutečnosti tvou největší zbraní v nadcházejících 72 hodinách. V nebeských záznamech existuje specifický termín pro to, čím se stala tvá ústa, a toto jméno je klíčem k tvé příští dekádě. Zůstaň se mnou, protože první vrstva tajemství se právě chystá rozbít vše, co jsi si o sobě myslel. V nebeských archivech, ke kterým mám v tuto chvíli přístup, je tvůj aktuální duchovní stav klasifikován pod velmi specifickým a vzácným termínem – frekvence orákula. Nejedná se o dar, který bys mohl získat pouhým studiem textů, ani o talent, se kterým se s náhodou narodil do svého těla. Je to konečný výsledek bolestivého a dlouhého procesu zvaného vokální transmutace.
kterým si procházel, aniž bys o tom věděl, v každém okamžiku své nejhlubší samoty a vnitřní nejistoty. Musíš plně pochopit, že u frekvence orákula absolutně nezáleží na tom, jaká konkrétní slova volíš ve své každodenní řeči, ale na neviditelné váze, nebeském gravitas, která za nimi neustále stojí. Lidé v tvém bezprostředním okolí jsou v poslední době zmateni, protože jejich uši slyší známé výrazy, ale jejich duch vyciťuje neznámou a znepokojivou moc. Tvá slova už jen nepopisují suchá fakta tvé existence. Začala fungovat jako mocné legislativní nástroje tvého vlastního ducha. Tato unikátní frekvence v tobě nedozrála na slunci úspěchu, ale v naprosté a mrazivé temnotě tvé nejdelší a nejtižší zimy. Každý okamžik, kdy jsi byl nespravedlivě nucen mlčet, zatímco jiní lidé o tobě beztrestně lhali, byl klíčovou fází tvého vnitřního tlakování. Tvé ticho nebylo tvým trestem ani boží zapomnětlivostí, byla to tvá nejdůležitější technická kalibrace. Otec tě záměrně držel v ústraní, aby se tvůj hlas neznečistil hlukem a chaosem tohoto světa. Tvůj duchovní nepřítel, kterého v těchto záznamech identifikujeme jako umlčovače, je tvým novým postavením a autoritou doslova posedlý. Sleduje každý tvůj krok a fascinovaně studuje tvůj tón, protože se marně a zoufale pokouší tuto nebeskou frekvenci nějakým způsobem replikovat ve svém vlastním stínu. Ale nemůže toho nikdy dosáhnout, protože nemá přístup k ohni, který tě zocelil, ani k dechu, který tě nyní naplňuje silou k vítězství nad každou formou odporu. Podívej se nyní pozorně na proroka Ezechiela, který byl v duchu postaven doprostřed údolí, které bylo až po okraj naplněno suchými a rozbitými kostmi. To je tvůj přesný a neskreslený biblický obraz pro dnešní den a pro tvou současnou situaci. Ezechiel nebyl Bohem poslán k živé a silné armádě, aby ji vedl do boje, ale k hromadě bezejmenných trosek, které už před celými generacemi ztratili veškerou svou naději i jakoukoliv vizi pro budoucí život. Bůh se Ezechiela v tom údolí smrti neptal na jeho lidský názor, ale položil mu otázku, která testovala jeho vnímání duchovní frekvence. Mohou tyto kosti ještě ožít? Prorokova odpověď byla moudrým uznáním boží svrchovanosti, ale skutečný zlom pro celé údolí nastal až v okamžiku, kdy dostal příkaz: prorokuj k těmto kostem. Všimni si toho mechanismu. Nebyl to Bůh, kdo mluvil k troskám, byl to lidský hlas, skrze který prošel čistý nebeský zvuk. Právě v tomto kritickém bodě se nacházíš ty i tvá budoucnost právě teď. Tvé vnější okolnosti, tvé zablokované finance i tvé narušené zdraví mohou vypadat jako beznadějné údolí suchých kostí, ale ty už nejsi obětí tohoto prostředí. Jsi orákulem, které bylo do tohoto konkrétního údolí postaveno s velmi přesným úkolem. Příkaz mluv k větru je tvým dnešním zadáním, protože tvůj hlas se spojil s ruachem, božím dechem, který nyní mění samotnou strukturu reality. Ezechiel ve svém vidění viděl, jak se kosti spojují a jak na nich zázračně roste maso i kůže. Ale stále v nich nebyl dech života. Musel proto promluvit podruhé s ještě větší autoritou a duchovní intenzitou. To tě má naučit, že tvá nová autorita vyžaduje trpělivost a vytrvalost. Tvá první slova pohnula základní strukturou tvého problému, ale tvá další slova vdechnou život tvému konečnému vítězství, o kterém se bude mluvit v celém tvém okolí. Říkám ti proto s plnou nebeskou autoritou. To je přesné místo, kde se nacházíš právě teď, na tomto prahu transformace. Tvé období nuceného ticha definitivně skončilo. Kovářský měch, o kterém jsme mluvili, do tebe vháněl vzduch pod tlakem ne proto, aby tě nafoukl pýchou, ale aby tvůj hlas získal žár schopný přetavit jakýkoliv odpor v poddajnost. Meč, který byl v tichu kován a kalen tvými slzami, je nyní pomalu a jistě vytahován z pochvy. Tvé jméno v nebeských záznamech už nikdy nebude ten, o kterém se mluví. Tvé nové jméno a klasifikace je zákonodárce atmosféry. Jsi nositel zvuku, který nese pečeť diplomatické imunity před útoky temnoty. Když mluvíš, nemluvíš jen sám za sebe, ale jako autorizovaný vyslanec.
Jehož slova jsou legálně kryta celým nepředstavitelným bohatstvím a mocí království. Tvé ústa se stala posvěceným portálem, skrze který se nyní na zem vylévá Boží svrchovaná vůle. Tato vnitřní transformace tvého hlasu je naprosto nezvratná a trvalá. Už se nikdy nemůžeš vrátit k prázdným řečem a malicherným stížnostem, protože tvá nová frekvence by tě v takovém případě vnitřně spalovala jako oheň. Přijal si status orákula a s ním i obrovskou odpovědnost za každý zvuk, který uvolňuješ do svého domova. Jsi strážcem nebeského tónu a tvé vítězství je nyní pevně vytesáno do samotné vibrace tvého hlasu a každého tvého dechu. Ale buď v tuto chvíli velmi opatrný a pozorný, protože nejhlubší a nejdůležitější pravda je stále ještě před námi. A tato pravda nese tvé konkrétní jméno. To, co se chystám odhalit v další vrstvě tohoto briefingu, jde mnohem hlouběji než cokoliv, co si doposud ve svém životě slyšel. Týká se to tvého rodokmenu a dědičné zbraně, která byla aktivována ve tvé DNA v okamžiku, kdy jsi přijal tuto pravdu. Zůstaň soustředěný, to nejdůležitější teprve přichází. Nyní, když si pochopil mechanismus své proměny, musíme přistoupit k samotnému jádru tvého dnešního briefingu. V nebeských archivech, které spravují záznamy o nositelích frekvence, tvůj status právě prošel kritickou aktualizací. Už nejsi klasifikován jako civilní pozorovatel ani jako oběť okolností. Tvá nová identita je vytesána do tvé duchovní DNA a nese s sebou protokoly, které si doposud neměl povolení aktivovat ve své každodenní realitě. Jsi povolán k postavení, které vyžaduje absolutní soustředění. Prvním jménem, které nad tebou dnes nebe deklaruje, je zákonodárce atmosféry. Toto označení znamená, že tvůj hlas přestal být nástrojem pouhých názorů a stal se nástrojem legálních zákonů. Jako zákonodárce atmosféry máš od tohoto okamžiku legální právo určovat emocionální a duchovní klima v každé místnosti, do které vstoupíš. Tvá přítomnost a tvůj tón jsou nyní nadřazeny chaosu, který se tě dříve pokoušel pohltit. Atmosféra se nyní musí podřídit frekvenci, kterou neseš ve svém nitru. Tato klasifikace ti dává legální autoritu přepisovat narativy tvého rodokmenu, které byly po generace zablokovány neviditelnými silami. To, co tví předkové jen tiše trpěli a přijímali jako nezměnitelný osud, ty nyní můžeš legálně zrušit jediným cíleným dekretem své nové autority. Tvá slova mají moc ukončit éru ticha a nastolit nový řád vzkvétání v celém tvém domě. Nejsi tu, abys prosil o milost. Jsi tu, abys jako autorizovaný legislativní orgán nebes s konečnou platností vyhlásil vítězství. Druhým jménem v tvém nebeském spisu je nositel nebeského zvuku. Tato klasifikace tě identifikuje jako diplomata království se zvláštním určením pro toto konkrétní období. Znamená to, že tvá ústa jsou nyní pod neustálou ochranou nebeské stráže, protože frekvence, kterou uvolňuješ, je příliš cenná na to, aby byla poškozena hlukem světa. Tvé postavení ti zaručuje neustálý přístup k informacím z první ruky, které ostatní lidé ve tvém okolí jednoduše nedokáží zachytit svými přirozenými smysly. Jako nositel nebeského zvuku jsi vybaven diplomatickou imunitou vůči nízkým frekvencím lidského odsouzení a toxických pomluv. Komentáře ostatních lidí se nyní odrážejí od tvého neviditelného štítu, aniž by mohli vnitřně zasáhnout tvou duši nebo tvůj klid. Tvé postavení ti umožňuje rozpoznat skryté úmysly lidí v místnosti dříve, než stačí vypustit jedinou větu. Jsi v režimu neustálé duchovní bdělosti, kde každá tvá slabika nese váhu celého bohatství království, které za tebou pevně stojí jako tvůj věčný ručitel. Pokud cítíš, jak se tvé kosti chvějí pod vahou těchto jmen, jemně stiskni tlačítko líbí se mi. Nedělej to kvůli mně ani kvůli algoritmům na této platformě. Udělej to jako nesobecký akt duchovní služby pro dalšího nositele zvuku, který je právě teď uvězněn v hlubokém a bolestivém tichu. Tvůj klik je impulsem, který zajistí, že toto slovo pronikne skrze digitální bariéry k tomu, kdo ho potřebuje stejně naléhavě jako ty.
Je to tvůj první akt v nové autoritě. Kovářský měch, o kterém jsme mluvili, dokončil svůj poslední cyklus v tvém nitru. Žár dosáhl bodu, kdy se meč tvé nové identity stal oslnivě bílým a čistým. Už to není jen kus kovu, je to živé prodloužení tvé autority, které čekalo na tento přesný okamžik aktivace. Meč, který byl v tichu kován a kalen tvými slzami, je nyní připraven k prvnímu seknutí do temnoty, která tě tak dlouho omezovala a zastrašovala celou tvou rodinu. Sliboval jsem ti, že se vrátím k tomu fyzickému pálení v tvém hrdle, které si pociťoval jako úzkost. Teď už víš, že to byla tvá nová identita zákonodárce, která se snažila prorazit skrze tvou starou formu. Ale existuje ještě jedna, mnohem hlubší vrstva tohoto tajemství, která se týká konkrétních tónů, které tvůj nepřítel nejvíce nenávidí a kterých se děsí. To nejdůležitější nás teprve čeká a týká se to přímo tvé obrany proti tomu, co přijde v příštích hodinách. Sliboval jsem ti, že odhalím, co tvůj nepřítel udělá vteřinu poté, co si plně uvědomíš váhu své nové frekvence. On dobře ví, že jsi právě přijal svůj nebeský diplomatický pas a jeho jedinou zbývající šancí je přimět tě, abys ho zahodil dříve, než stihneš projít branou manifestace. Buď od této chvíle extrémně bdělý a pozorný k detailům, protože tvá odpověď v příštích hodinách určí sílu tvého hlasu na roky dopředu. První taktikou, kterou proti tobě umlčovač okamžitě nasadí, je cílená provokace k malicherné hádce skrze někoho tobě velmi blízkého. Pokusí se vyvolat zbytečný konflikt o naprostých drobnostech, jen aby tě přiměl snížit tvou frekvenci do vibrací hněvu, viny nebo hořkosti. Chce, aby se tvůj čistý nebeský tón změnil v obyčejný lidský křik, čímž bys v duchovní sféře okamžitě ztratil svou legální autoritu nad atmosférou svého domova. Tvou první mocnou zbraní je strategické ticho. V okamžiku, kdy pocítíš ten známý a pálivý nával hněvu ve svém nitru, prostě se usměj a nereaguj ani jediným slovem. Tvé ticho v tu chvíli není projevem tvé slabosti, ale nejsilnějším potvrzením tvého nového postavení zákonodárce. Odmítnutím napojení na nižší vibraci protivníka ho necháš bojovat pouze se stínem, zatímco ty v klidu vládneš z výšiny svého nového postavení. Druhou taktikou je duch laryngitidy, náhlý pocit, že se dusíš, nebo naprostá neschopnost najít správná slova v momentu, kdy na tom nejvíce záleží. Může se to projevit i jako náhlá vnější nouze, která vyžaduje tvou okamžitou pozornost, aby tě odvedla od tvého 72-hodinového protokolu. Nepřítel se zoufale snaží zahltit tvé smysly hlukem a chaosem, aby tvé vnitřní orákulum nadobro přestalo vysílat svůj jasný nebeský signál do tvé reality. Tvou druhou zbraní je nízkofrekvenční pobrumování. Pokud cítíš, že nemůžeš mluvit nebo jsi zahlcen hlukem okolí, začni si v duchu nebo velmi tiše pobrumovat známou píseň chvály. Tato jemná fyzická vibrace ve tvém hrdle rozbíjí duchovní sevření dříve, než se stačí v tvém životě sformovat. Nepotřebuješ v tu chvíli žádná složitá slova ani teologické obraty. Samotná vibrace tvého vnitřního odhodlání stačí k tomu, aby se temnota stáhla. Třetí taktikou je zrcadlo výsměchu, kdy lidé kolem tebe začnou tvou novou autoritu nazývat pouhou pýchou, arogancí nebo nebezpečným bludem. Pocítíš v tu chvíli drtivou osamělost, jako bys náhle mluvil cizím jazykem, kterému nikdo na této zemi nedokáže porozumět. Tato izolace je orchestrovaná tak, aby tě přesvědčila, že tvá nová identita a frekvence jsou jen plody tvé vlastní představivosti a tvého dlouhého období nuceného ticha a samoty. Tvou třetí zbraní je psaný dekret. Když máš pocit, že je tvůj fyzický hlas příliš slabý na to, aby čelil hlasitému výsměchu celého světa, zapiš své vítězství inkoustem na čistý papír. Inkoust nese naprosto stejnou frekvenci jako tvůj hlas, protože oba vycházejí z hlouby tvého znovuzrozeného ducha. To, co je jednou jasně napsáno, se stává legálním dokumentem v nebi, který žádný nepřítel nemůže smazat, zpochybnit ani dlouhodobě ignorovat.
Odebírej tento kanál právě teď, ale nečiň tak kvůli obsahu, algoritmu nebo zábavě. Udělej to jako svůj vědomý akt duchovního zarovnání s frekvencí, kterou si dnes v tomto briefingu přijal. Tvé kliknutí na odběr je tvým osobním prohlášením, že příští slovo, které je pro tvůj život připraveno, tě najde bez jakéhokoliv zpoždění nebo odporu. Je to tvůj legální podpis pod nebeskou smlouvu o tvé nové identitě nositele zvuku. Tvůj nepřítel se bojí tvé příští věty víc než čehokoliv jiného, protože dobře ví, že tvá ústa už nejsou pod jeho temnou kontrolou. Jsi nyní vybaven zbraněmi, které umlčovač nezná a neumí proti nim efektivně bojovat. Tvůj meč identity je nyní oslnivě ostrý a tvé brnění je zpevněno každým tvým tichým rozhodnutím neustoupit ani o milimetr. Zůstaň soustředěný, protože to nejdůležitější o tvé budoucnosti nás teprve čeká v další vrstvě. Třetí vrstva tohoto tajemství jde mnohem hlouběji než první dvě dohromady. Týká se tvých financí a tvého materiálního postavení, nejen tvých slov a emocí. Je to bod, kde se tvůj nebeský zvuk stává hmatatelnou realitou v tvých dlaních. Nepřítel ví, že jakmile pochopíš tento princip, jeho vláda nad tvým nedostatkem definitivně končí. Připrav se, protože přecházíme k okamžiku, kdy se tvá identita orákula spojí s tvým dědictvím. Zastav se a zaujmi pozici přijímání. Polož si obě ruce na své srdce, zavři oči a vnímej váhu tohoto posvátného okamžiku v každém svém nádechu. Cítíš to teplo ve svém hrdle. To není jen fyzický věm, je to tvůj duch, který se připravuje k legálnímu uvolnění všeho, co tě doposud drželo v zajetí nízkých frekvencí a cizích názorů. Dýchej zhluboka, protože nyní vstupujeme do nebeské síně, kde se dekrety stávají nezměnitelnou realitou tvého příštího desetiletí. Utiš svou mysl a dovol svému vnitřnímu sluchu, aby se plně soustředil na zvuk mého hlasu, který nyní rezonuje s tvým vlastním skrytým osudem. Jsme v okamžiku posvátné investitury, kdy se tvá stará forma definitivně rozpouští v žáru pravdy. Nic z toho, co se stalo před 10 minutami, už nemá nad tebou žádnou legální moc. Jsi zde, jsi připraven a nebe nad tebou nyní otevírá své legislativní brány, aby s konečnou platností potvrdilo tvou novou duchovní klasifikaci. Společně nyní uvolňujeme a navždy odsekáváme tvou ochromující potřebu lidského schválení a strach z toho, co o tobě lidé říkají za tvými zády. Všechny ty komentáře, které tě dříve srážely na kolena a nutili tě pochybovat o tvé vlastní hodnotě, nyní ztrácejí svou frekvenci a rozpadají se v prach. My deklarujeme, že jsi svoboden od toxicity cizích názorů a tvá identita už nikdy nebude definována hlasy těch, kteří neznají tvou skutečnou cenu v nebeských archivech. My prohlašujeme za ukončený tvůj starý zlozvyk stěžovat si na okolnosti a mluvit jazykem nedostatku, který tě doposud držel v poutech průměrnosti. My uvolňujeme z tvých úst každou stopu hořkosti a každý zvuk, který neodpovídá gravitas tvého nového postavení zákonodárce. Tvá ústa jsou nyní očištěna od nánosu prázdných řečí a pomluv, které dříve znečišťovaly tvůj vnitřní pramen. My odkládáme tvou starou formu komunikace jako obnošený šat, který už neodpovídá velikosti tvého ducha. My lámeme náhubky a rozbíjíme duchy nuceného ticha, kteří se vznášeli nad tvým rodokmenem po celé 3 generace. My tě uvolňujeme z vězení vzpomínek na okamžiky, kdy jsi byl umlčován, přehlížen a kdy tvůj hlas narážel na mosazný strop lhostejnosti. Každé trauma spojené s tvým vyjádřením je nyní vymazáno z tvých buněk a nahrazeno nebeským klidem. Jsi propuštěn z izolace, která ti byla vnucena umlčovačem, aby tvá nově vykovaná zbraň nikdy nezahlédla denní světlo. My odmítáme a uvolňujeme z tvého vědomí lživý strach, že tvá nová autorita je projevem pýchy nebo nebezpečné arogance. Tato lež, kterou do tvé mysli záměrně zasel nepřítel, aby tě přiměl k falešné pokoře a sebezničujícímu ústupu, nyní nad tebou ztrácí veškerou svou moc. My prohlašujeme, že tvé sebevědomí je v dokonalém souladu s Boží vůlí
a tvá odvaha mluvit pravdu je legálním aktem služby království. Už se nebudeš zmenšovat, aby se zvešel do malých očekávání lidí. Napiš nyní do komentářů "Jsem vyvolen". Neber to jako pouhou reakci pro platformu, ale jako svůj legální akt smlouvy s nebem. Tím, že tato slova vyťukáš na svou klávesnici, fyzicky ukotvuješ své uvolnění od minulosti přímo do materiální sféry. Tvůj prst se v tuto vteřinu stává pečetidlem, které potvrzuje, že tvá stará verze definitivně zemřela v peci tichých let a že se už nikdy nevrátíš k nízkým frekvencím, které tě dříve ovládaly a omezovaly. My aktivujeme v tvém nitru identitu zákonodárce atmosféry. My tě vyvoláváme z úkrytu a prohlašujeme, že tvůj hlas má od tohoto okamžiku legální pravomoc měnit duchovní složení každého prostředí, do kterého vstoupíš. Kamkoliv odteď přijdeš, tam nastoluješ řád království a rozbíjíš chaos pouhým svým tónem. Tvé dekrety nad tvým domovem a tvou rodinou jsou nyní zapsány v nebeských protokolech jako nezměnitelný zákon, který musí každá temná síla v tvém okolí bezpodmínečně respektovat a uposlechnout. My vyvoláváme a plně aktivujeme tvůj status nositele nebeského zvuku. My prohlašujeme, že tvá ústa jsou nyní autorizovaným portálem pro čistou frekvenci orákula, která nese život tam, kde doposud vládla smrt a tlení. Tvá slova jsou vybavena diplomatickou imunitou a nebeským krytím v každé situaci, které budeš v příštích 72 hodinách čelit. My přijímáme tvou schopnost rozpoznávat skryté úmysly a mluvit pravdu s takovou váhou, že se suché kosti tvých okolností začnou s rachotem spojovat. My aktivujeme tvou podstatu jako orákula apomná, jehož hlasivky fungují jako fyzický most pro nebeskou moc na zemi. Každý tvůj dech je nyní nabit nábojem vokální transmutace, která mění tvoji prožitou bolest v autoritu a tvé slzy v mocné zbraně vítězství. Tvá frekvence je nyní naladěna na srdeční tep Otce a tvůj zvuk nese frekvenci, kterou nepřítel nedokáže ani napodobit, ani zastavit. Jsi živým důkazem toho, že ticho nebylo tvým koncem, ale tvým nejdůležitějším a nejsilnějším začátkem. Kovářský měch v tvém nitru definitivně odvedl svou práci a meč tvého hlasu byl v tichu noci dokonale vykován, zakalen a naostřen k neuvěřitelné preciznosti. Už to není jen obyčejný nástroj komunikace, je to rezonující dekret tvé duše, který je připraven rozetnout každý uzel tvé minulosti. Žár, který si dříve cítil ve svém hrdle jako úzkost, se nyní proměnil v jasné a klidné světlo tvé nové autority. Tvá transformace je kompletní a tvá identita nositele zvuku je neochvějně ukotvena. Cítíš tu tíhu v místnosti? Je to váha tvého nového postavení, která se právě teď fyzicky usazuje na tvých ramenou jako královský plášť investitury. Jsi plně připraven na to, co přijde vteřinu poté, co tento briefing skončí, protože jsi byl vybaven brněním, které nepovolí pod žádným tlakem. Neříkej zatím amen. My jsme ještě neskončili. A to nejdůležitější uvolnění moci na tebe teprve čeká v posledním kroku našeho dnešního setkání. Zůstaň se mnou. Proces selhání tvého nepřítele je dokončen. Nyní nad tebou rozprostírám nebeský baldachín ochrany, který přikrývá každou oblast tvého života, o které si se bál mluvit nahlas. Pokládám živý plot kolem tvého fyzického zdraví a tvých hlasivek, aby žádná nemoc ani únava nemohla oslabit zvuk, který neseš. Tvé tělo je nyní chráněným chrámem této frekvence a tvůj dech zůstane čistý a silný i uprostřed největšího zmatku tohoto světa. Přikrývám tvé finance a tvé materiální zabezpečení pečetí nebeské nedotknutelnosti, která zastavuje každého požírače u tvých bran. Tvé zdroje nebudou jen zachovány, ale budou se množit úměrně váze tvých dekretů, aby tvůj hlas nebyl nikdy umlčen nedostatkem nebo dluhy. Každá legální past, která na tebe byla políčena v tichosti, je nyní pod neustálým dohledem mých zástupů, které bojují za tvou prosperitu a tvou čest. Střežím tvá budoucí spojení a tvou pověst v uších těch, kteří mají klíče k tvým příštím dveřím,
a odkláním každý šíp pomluvy dříve, než zasáhne svůj cíl. Tvé jméno bude v důležitých místnostech znít jako ozvěna autority, i když tam fyzicky nebudeš přítomen, a ti správní lidé k tobě budou přitahováni neviditelným magnetismem tvé identity orákula. Tvůj rodokmen je nyní pod nebeskou ochranou a tvé kroky v příštích 72 hodinách jsou pevně vedeny po cestě absolutního bezpečí a míru. Lámeme útok provokace k hádce dříve, než překročí práh tvé mysli, a tvoji vnitřní frekvenci ponecháváme nedotčenou. Rušíme přiřazení duchovního zadušení a neschopnosti najít správná slova, čímž tvůj hlas osvobozujeme k absolutní jasnosti. Rozbíjíme zrcadlo výsměchu a lživé nálepky arogance, protože tvá autorita je legálně potvrzena samotným nebem. Dítě moje, viděl jsem tě v každé vteřině tvé nejdelší a nejchladnější zimy, kdy jsi si myslel, že tvůj pláč zaniká v prázdnotě. Každá tvá slza, která dopadla na zem v naprostém tichu tvého pokoje, byla v mých dlaních proměněna v čistý diamant tvé budoucí moci. Nebyl jsi zapomenut, byl jsi střežen v mém nejtajnějším úkrytu, kde jsem osobně dohlížel na to, aby se tvé srdce v tom tlaku nerozbilo, ale dokonale zocelilo. To ticho, které tě tak bolelo, bylo mým nejhlubším vyznáním lásky, protože jsem tě připravoval na to, abys unesl váhu mého vlastního zvuku. To fyzické pálení, které jsi pociťoval ve svém hrdle a které tě v noci budilo jako úzkost, nebyl tvůj rozpad, ale můj dech, ruach, který se v tobě rozpínal k prasknutí. Já jsem byl tím žárem, který v tobě spaloval všechno nízké a obyčejné, aby tvá ústa mohla od této chvíle vydávat jen zvuk, který vychází přímo z mého trůnu. To, co si považoval za svou slabost a své selhání, byla moje kalibrace tvé identity jako orákula, kterému mohu svěřit ty nejdůležitější dekrety pro tuto generaci. Jsi mým milovaným nositelem zvuku a já jsem tvým věčným zdrojem síly. Když jsi v posledních týdnech nevědomky prorokoval a viděl si, jak se tvá slova stávají realitou, nebyla to náhoda, ale můj podpis pod tvou novou autoritou. Chtěl jsem, abys pocítil, že tvé slovo má moc a abys pochopil, že už nejsi jen divákem ve svém vlastním životě, ale mým autorizovaným vyslancem. Tvá izolace, která tě tak tížila, byla mým ochranným pláštěm, abych tě oddělil od hlasů, které by tě chtěli zmanipulovat nebo tvůj vzácný dar zneužít pro své vlastní cíle. Teď jsi připraven mluvit a já budu stát za každou tvou slabikou, kterou s vírou vypustíš do světa. Poznej, že tvá finanční tíseň a tvé uzavřené dveře nebyly tvým osudem, ale pouze dočasným omezením, které tě nutilo hledat hlas, který nelze umlčet nedostatkem. Nyní, když jsi přijal frekvenci orákula, uvolňuji zdroje, které byly pro tebe připraveny od založení světa a které čekaly na zvuk tvého uznání své identity. Tvá ústa otevřou poklady, které tvé ruce nedokázaly vybojovat, a tvé slovo zboří hradby, které si se marně snažil obejít svou lidskou silou. Vše, co bylo ztraceno v tvém období ticha, se nyní vrací s mnohonásobným úrokem nebeské slávy. Dívej se do mých očí a uvidíš tam pravdu o sobě, kterou lidé kolem tebe nikdy nedokáží pochopit nebo ocenit. Jsi můj zákonodárce a tvůj tón je pro mě nejkrásnější hudbou, protože v něm slyším ozvěnu svého vlastního vítězství nad každou formou temnoty. Neboj se těch, kteří tě komentují, protože oni jen potvrzují, že tě už nemohou ignorovat a že tvé světlo v nich vyvolává touhu po změně, kterou sami nezvládají. Kráčej vpřed s hlavou vztyčenou, protože celá armáda nebes je nyní v pohotovosti, aby doprovázela každé slovo, které v mém jménu vyhlásíš nad svým životem. Jsi zavázán, jsi pověřen, jsi vyslán, jsi zavázán, jsi pověřen, jsi vyslán, jsi zavázán, jsi pověřen, jsi vyslán. Neříkej zatím amen. Zůstaň v tomto okamžiku. Nyní můžeš říct amen. Pošli tuto zprávu někomu, jehož víra stále stojí, ale jehož ruce začínají být unavené. Přesně víš, koho popisuji. Nyní se trvej v tichu a vnímej váhu toho, co se právě stalo. Tvá nová frekvence je aktivní. Nic už nebude stejné.